Ahoj, jste Maky a vítám do dalšího Robloxu tady se mnou. Čus. Dneska tady máme, zatím nevím pořádně, co to vlastně je, ale máme tady Color Cube a zároveň Matiku. No, a nevím, musíš malý ty. Ne? Já jsem to nedal. No, buď musíš vybrat stejnou barvu, co jsem tak dobře pochopil, no. Anebo musíš vybrat úplně jakoby, jak říct, no... Víš to, že sama Division... Tam je děleno jakože a teďka jako... No prostě asi stejnou barvu, nevím, nebo vypadá to tak, ne? No zatím tam je jenom stejná barva. Tak je možný, že někdy se tam, jo, choose bigger number, jako velký zase číslo, že máš získat. Jo, tak... ještě musíme číst tady tohleto, já to tam moc nečtu, jak je to bílý, tak ono to moc není vidět, nebo aspoň já to tolik nevidím. Velký číslo, no ale vždyť se tam vynechá všechno. Stejná. Já právě taky nechápu, proč to takhle teďko je, no. I když to máš mít jako vysoký číslo, taky nula tam je. Já to asi chápu. No. Ne, teď mi to došlo. Ty sčítáš... Podívej se dolů. Jo, vidíš tam? Už to vidím, oni to sčítají, čím větší číslo máte. Přesně. Tím větší skóre máte. A čím ten, kdo má největší skóre, tak tak se vyhrál. A máte 15 kol. Jo. Uhul, aspoň jsme to pochopili konečně. Že prostě musíš hledat vždycky, že když máš děleno, tak si vem, že vezmeš velký číslo a to velký součet, co máš dole, tak vydělíš právě tím daným číslem, takže třeba se ti to může hrozně zmenšit. Jo. Takže to, musíš vždycky vybírat... přemýšlet. No, musíš vybírat podle toho, no. A teda ty kola jsou strašně krátký, takže vlastně jako fakt to bude rychlovka. Právě no. Ty krásno, no tak už se netěším na další kolo. Tak, právě nám začne hra, takže teďka budu úplně soustředěné na tu horní obrazovku, kde je největší číslo. Jo, tamhle 9, no tam bych nestihla. Hlavně prostě tak, abych to stihla. Krát 6 třeba. Mám sedmičku. Ježiši. Ty krásno, mám nejvíc bodu teďko, čum na mě. Již nemůžu koukat dolů, prosím tě, to je moc čísel. Musíš, ne, musíš. Ne. Já se soustředím jenom na ty svoje. Plus. On tady jsou jenom trojky, ty vole. Dneska rychle, hop. Ježiš, já koukám úplně na jiný číslo. Jinou barvu, takhle, jinou barvu. Tamhle je osmička. Tak to nestíhám. Ty krása, dobrý. Plus. Co dál? Tamhle mám 8. Ježíš, takový to, ty barvy mi budou dělat problém, já jenom koukám na to vlastně -2. No, nejnižší číslo v podstatě, teda jenom to, co prostě chcete, nějaký to číslo, ale ne jakou barvu ještě potřebujete. No je to šílený, no, musí si fakt dávat pozor, no. A takhle, když už jakoby tady hrajem, tak mi to nepřidáš tak, že by to bylo jako rychlý, tak jako když jsme na to koukali ze zhora. To asi jo, no. 4, 9, dál se. 2, tak to 1, 0, dobrý, mám jako to. Jako vážně. Ty jo, protože ještě chvilku trvá, no. Sakra, 0, beru 0. Tak to je, jako dobrý. Tam je celkem dostatý čas. Dobrý, příště to bude lepší plus. Zelená je 8, dobrý, beru. Zelená je 8, červená je 2. Dobře. Vstával jsem. 8 taky, to je dobrý. Hele, jako jsem třetí, no, já jsem zatím spokojený. Lepší by bylo, kdyby najednou tady vyskočilo, že krát, no, ale to už asi jako se nedá, no. No, to asi ne. To je podle mě na začátku, aby ses vybustila co nejvíc nahoru, no. Možná jo, no. Hej, já jsem ráda, že jsem to už jako pochopila pořádně. A jako 96 si myslím, že bylo dobrý, si myslím. Ale stejně, tady musíte prostě vyhrát jakoby první místo. O to jediný jde. Přesně tak, jinak to nejde. Dobrý, začíná nám druhá naše... Joha, to jde i do mínusu. Přesně. Mm-hmm, já jsem brala radši nulu, protože jsem nevěděla, že jo. Rozumím. Takže vlastně tady furt můžete dávat furt jakýkoliv číslo. Přesně, teď můžeš úplně jakýkoliv, no. Úplně k ničemu, no, nulakrát něco je furt nula, že jo. To je naprd, teďka tady jsou dokud nebude plus, již má mínus. Ježišmarja! Ježišmarja! Taky si. A tam je hodně teda toho krát, no super. 2 všude, no, tam je 8. To bude lepší. Ty kráso, no. Plus. 9. Dobrý, mám. Jo, tak jo, tam ještě hodně času. Jakože hodně času k tomu, než se vám tam teda něco dá. Tak, mínus. Já mám 0. Ano, já jdu k tobě.
Běž pryč. Nejdu. Už. To je moje. Ne. Moje jednička. Ne, já nevím, mám pětku bohužel. Pod máš dobrý minus nula. Pětku. Vidět sebe máš jedničku, ty demente. Kurňa, no koukám. Ježišmarja, já jsem myslel, že je plusko, víš. Já, tam byla devítka sice, ale osmička je taky dobrá. Dobře, ty plusko zase, plusko, devět. Plusko, to já mám tady šest. No, devítka ta byla veliká. Plus devět. Tak vám. Vážně Cookie má nejvíc. Vážně máš, jak to nahrabala, sakra? Já nevím. Co to je? Vážně Cookie! Hrozný, no. Asi jo. Jak tady nejsou ty názvy, tak teda jména. Je, tak jo, je to Cookie. Cool, gratuluju. Hold, to není tak jednoduchý, jak to vypadá. Bude dělat daleko větší problém na mě. Já nevím, já vždycky, než se zorientuju vůbec, kde jsou ty čísla a ty barvy. Tak víte, když se soustředíte na jednu věc, což když jsou to barvy, tak je to dobrý. Když je toho víc, tak už to je horší. Dobře, no. Tak, mám 6. Je na začátek. Plus. Jasně, Makina si jde pro devítku. Ano. Ježiš. Teďka jsem tady s Cookie, mám stejně. Já mám, jsem měl jedničku, no. To je v pohodě. Ještě dobělo, bože můj. Dobrý, tady je blbý, že fakt jako, že ani se to nedá nějak moc komentovat, jo, takže jako se nedivte, ale budete tady mít víc víc ticha než nějakýho komentáře. Chceme soustředit. Přesně tak. Dobrý, devítka. A Cookie spadla. Konečně, cože? Konečně. Ježiš, má plusko, teď jsou samý nuly. Pak. Menda nespadne. Ono stačí, pokud nechceš, třeba si tomu chceš vyhnout, tak stačí jenom vyskočit. Jo, fakt? A nestane se vůbec nic. To fakt? Jo, teď jsem na to přišel, už po druhý se mi to stalo. Jako fakt? Jako docela jsem čuměl, no. Minus. Ty tady Ježiš. Jsou velký čísla. Tady je. Ježiš, ne. Vyhni to... se tomu. Ty, Dobrý. Zase minus. Dva. Dvojka mi stačí. Mně taky, no. Jak to ještě udělalo takový ten zvuk? Minus. Tady je jedna. Vendo. Padáš. Hop. Jak dobrý, ne. Toho? To? Ne. Pětka. Devítka. Tamhle devítka. Dobrý. Tak to bylo. Cože? Konečně jsem první. Já si myslím, že to bylo dost zasloužené. Teda vůbec. Promiň. Teďka budeme držet palce Bendovi, aby vlastně zvítězil teďka on. Bylo by dobrý se někde dostat. Plus 9. Já mám 7. Já jsem nekoukal. No, to je, to většinou děláš, mi tak píšeš. Ale ne. Promiň. Neříkal jsi náhodou, že ti to jde teďka? Žeš děleno. Mám. Mám. Skvělý. Krát, to je nějaký velký číslo, to tady je až tam vzadu. Mám 9, ty kráso, odděleno, do háje. To já mám 3, to je nejvíc, co můžu mít. Tady no. Byla 0, plus... Ty zmetku, kolik máš bodů, 7. Kde jsi to sebrala? To bylo tím krát, tím násobením. Mařeno. Už hezky zůstanu, víc asi nepotřebuju, už toho tolik nepotřebuju, když tam nebude ještě krát. Nemusím ani hrát, bože. Jako, jo. A? Děleno, Vendo! Vendo! Dun! Co jsi tam dělal? Je fialová, počkej! Cože? Co udělalo? Dobrý, jsem to mohcal jsem systém. Dokonce je to až takhle? Jo. Asi zůstanu tý 6. Krát. Co, tamhle je 7. Vážně, Vendo, jenom jednou. 9! Ne! Mně se to nedalo! Tak já se smula. Já už padám dolů radši. Radši to vzdá. Na pěst. Jako je pravda, že lidi můžete to vzdát, protože myslím si, že těch 1200 už nepřekonáte. Tohle nemá vůbec smysl. A proč ne? No já už, jako pro mě. No to je pravda. Zase jsem vyhrála, jo. Tohle byla dobrá hra, to byla fakt dobrá hra. Dáme si ještě jednu, protože chci mít 3 vítězství na kontě. Já už nechci. Vůbec. A zůstanu na 8. První číslo je důležité. Od toho se to odvíjí totiž. Plus dalších 8. Já beru 7. Já beru 7. Plus dalších 8. Vendo, ty se nějak nám Já nestíhám.
Jak nestíháš, tyhle ty tam ještě žereš nebo co? Jo, mám tady kešu. Ta sedmička je daleko, ale no, to sice bych na ní došáhla, ale to nevadí. Ještě do háje, jak to má člověk dávat tohleto, to prostě nejde. Já teďka mám taky ne, protože jsem si tam vybrala špatný číslo a už to je kaput. To už nemá vůbec smysl tohle. Tam je určitě skvělý, jak to říct, když tam máte násobení, tak prostě musíte jít za tím největším číslem, co tam, co vidíte, co je nejblíž. Chápu, že někdy prostě to nevíde a nejste u toho nejblíž, ale je to důležitý zrovna to násobení. Já yeah, no. Takže vlastně... Máme 9. No, tak to je fakt daleko. To je pro mě důležité teďko, viď? Mě to nezapočítalo. I to zůstává. To prostě nejde, já nevím. 9 je tady. OK. Mě to úplně k ničemu teďko vůbec to hrát. Já, mě taky, ale dobrý. 5, no. Můžu hodit klidně 9, děleno 6, ty mi to úplně uřitě. Co? Já jako, jo. Takže si dal co? No. Já budu dělat úplně opačné já věci. Vždycky by to byla dobrá challenge, kdybyste se s někým sadili o to, že musíte mít přesně takovýhle číslo, já nevím, třeba řekněme, to je 42. A když to budete hrát s nějakým kamarádem a prostě musíte mít těch 42, chápeme se. Píš challenge, mít co nejvíc v mínusu. Nebo, Cookie vyhrála, gratulujem. Já bych to tady ukončila, doufám, že se vám to líbilo. Představili jsme nějakou hru, kterou jsme ještě nehráli, takže si ji zahrajte. Třeba vás to bude bavit a my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.